Tak to jsem já tady tohle, taky jsem se musel nafilmovat. Je to tady paráda. Vypadá na soba. Takže to zvíte z Antarktidy. Ne, to je indiánský, tak že indiáni měli víc životů a tohle žije ve třetím nebesí. Ve třetím tady dám srdce a to bude prémiový. Bagus. Ada lagi di bawah. Seratus. Seratus ada di bawah lagi. Papua, Evropa. Papua. Dřív jsme teda jezdili v zimě, což bylo výhodnější, protože to může obsahovat nějaké breberky, které bychom tady do těch našich sbírek nechtěli. Takže vždycky je inkubační doba, kdy to dáme na balkon a když je to v zimě, tak to vymrzne. Takhle to budu muset něčím natřít. A vždycky z každé cesty si něco přivezem, jo. Já jsem šílenec na luky a šípy, takže já tady teďka to není vidět, ale všude mám luky a šípy, což teď už by byl asi problém vozit. A už toho mám tolik, že už to není atraktivní, tak teď se spíš věnujeme takovým věcem, který se blíží nějakým artefaktům. A takže zase jsme si teď z Guineje dovezli. Vedle věcí doopravdovských, tak tady ten krokodýl, ten se nám strašně líbil, to je vlastně mísa, krokodýl vedle medvěda a Daňka samozřejmě je jeden z mých takových totemových zvířat, takže jsem neodolal a koupil jsem tady tuhle mísu s krokodýlem. Ty totemový zvířata to člověk musí cítit, nebo nějak to k němu přijde, jako to, že jsou medvěd teď, tak to je tím, jak se vlastně pohybuju, že pořád běhám a jsou těžkopádný. Ten krokodýl, nevím, jak jsem k tomu přišel, ale jako mám k němu blízko, je v tom jako kus historie. Ten krokodýl vlastně žije tady tisíce let, je to takový svědek toho pravěku. Tím to vlastně začalo, no, tím foglarem. Hry na rychlé šípy, výpravy do okolí, Chlum, Pilák, Pilský údolí, tak to byl náš rajon. A jako vždycky jsem měl štěstí na lidi, že jsem měl kolem sebe skvělý kámoše, se kterými se dali dělat velké věci. A tak jsme si na ty rychlé šípy hráli a potom, když jsem byl starší, tak jsem si hrál na toho Rikitana. Vlastně mě to nějak tak drží. Dobrodružství začíná a je tam rok, myslím, 74. Jo, my jsme vlastně začali psát kroniky a jako tady tyhle foglarovské kluby po vzoru jako rychlý šipu jsme začali psát vlastně hned, jak jsme se naučili psát. No, jako, takže od první třídy ty kroniky někde mám, některé byly kreslený. Jaj. Budu se snažit. Když jsme chodili tak do páté třídy, tak jsme nic jiného nedělali, než stříleli z luku. To si já vidíš můj zájem o indiány. To nám bylo tak 11-12 let a od té doby už mám přezdívku Dani jako nejlepší indiánský stopař. Cancák je cancák. Tohle je ale fotka, já jsem si vždycky šil indiánské oděvy jako děcko a tohle je fotka, to mě tak 10 let, jo. To jsem si potom tam zpětně dal jako retro v 84. to už mě bylo totiž 22. No, takovýhle deníky jsme si kreslili. Cancák je vlastně nějaký takový tramský deník.
kde vlastně kreslí každý, buď to jsou zážitky z Čundru. Ty to jako za Komančů takovou vlaječku získat, to byla cena, rozumíš? Tohle mám od Bílého Pedra, vlastně Bílý Pedro, to je legenda. Jinak je to slavný hokejista, jako prvorepublikový. Já jsem se zajímal o historii trampingu. Jsem vlastně dával dohromady historii trampského hnutí na Blanensku. Ale zajímal jsem se i v rámci republiky, takže jsem navštěvoval jako ty starý kempy na Sázově, takže jsem byl i u toho Bílého Pedra. Road, tak to je vlastně slavná kniha o býtnicích. Kerouakova knížka, to se asi četl, nebo většina lidí to četla. No a Buď ve smorni, tak to je zase, to je ještě dřív, to je jako víc tak dětský, to je Foglar, Vontové. Buď ve smorni, žlutá barva je naše, mlčenlivost chrání nás. Vzpomínky na dětství, ale jako svým způsobem ten Foglar mě tak provází celým životem, později Seaton a vlastně to přerůstalo dál a dál, takže on the road, na cestě. Začal jsem hledat tu výzvu jako v práci s tou problémovou mládeží. Pracoval jsem jako protidrogový koordinátor, jako kurátor pro mládež, to vlastně dělám doteďka. No a snažil jsem se předávat tady ty věci, které spousta lidí zažila a ovlivnilo to jejich život, tak to dostat i mezi ty lidi, kteří to štěstí neměli, že nenarazili na tak dobrý kámoše, tak ukázat jim, že ten život se dá žít taky jinak než po hospodách. A že ta příroda taky něco znamená, že je to základ, který by každý měl aspoň nějaký ty dotyky té přírody někdy zažít a nejlepší je to v létě na tom táboře. Ten prs horní by tam neměl být, to si dej pod to. Tak. Výborně. Takže teď bys měl kolik, si tam přečteš? 2 body. Poprosím tedy ještě náčelníka druhého medvěda, aby nám řekl, jak dopadla dnešní lukostřelba. Co se týče lukostřelby, je to základní dovednost každého indiána. Musím říct, že jsem byl trochu zklamán vaší výkonností, ale našli se tady doopravdy střelci, kteří byli velmi kvalitní. Hlásí se Richard. Já jsem byl kvalitní, já jsem trefil do trávy. Richard si to myslí, že byl kvalitní, což je dobrý, když má dostatečnou sebedůvěru. Ještě by to chtělo podložit tréninkem a dovedností a bylo by to fakt dobrý. To filmování je vlastně něco navíc a je to někdy dřina. Někdy je to zase úplně naopak, někdy to může být aj, trošku aj nebezpečný, že člověk, třeba když jsme byli v Mexiku a tam válka drogových kartelů, tak nafilmovat nějakou nebo vůbec vytáhnout kameru nebo foťák, si to člověk musí rozmyslet, aby nenafilmoval něco, co by ho mohlo stát život. A třeba, nebo zase při tom styku s těma domorodcama, tak není to vždycky výraz určité slušnosti, jako někam přijít a hned začít filmovat, takže to vyžaduje určitou dobu, než vlastně se naskytne ta vhodná příležitost. Někdy je to třeba nebezpečný, teď když jsme byli na Nové Guineji, tak jsme se dostali na pořadní slavnost. A to bylo obrovské shromáždění lidí a shromáždilo se tam kromě obrovského množství lidí taky obrovské množství darů a takový nejzácnější dar byly prasata, někdy byly obrovský až 200 kg, to byly fakt velký prasata, takový tam bylo kolem 20. Na oko se tam prováděl nějaký smutečný obřad, se tam jako truchlilo, plakali tam, ale ty chlapi vlastně jsme pochopili, že se baví jenom o těch prasatech a že pořád po nich pokukují, pořád je poštuchují klackama. Potom z ničeho nic vytáhli 2 luky
To bylo úplně šílený, co nastalo, to jsem v životě neviděl, protože oni začali ty prasata jako zabíjet střílením, ale zkuste si zabít prase, který má 200 kilo, to je prostě taková vzdálenost tuku a tím šípem to prostě nende. A já jsem teda měl tu kameru, teď to tam všude kvičelo, řvalo úplně strašným způsobem, prasata tam lítali a to teda jsem nevěděl, jestli mám vylézt na nějakou chyši, na nějaký strom nebo na něco, nebo jestli teda mám od tamá utis, protože to bylo úplně šílený, ty chlapi prostě úplně propadli tomu lovu a tomu zabíjení těch prasat a to trvalo aspoň půl hodiny. Já jsem bez přestání filmoval, vůbec jsem to nepřerušil. Letos jsme se rozhodli, že to uděláme tu etapovku podle těch Tarahumaru, že poslední dva roky je hlavní zájem. Od té doby, co jsme tam s ním běželi ten závod a vlastně jsme dělali ten film, tak pořád nás to drží. Takže jsme si řekli, že i ten dětskám předáme něco z toho zajímavého, co jsme tam zažili. A ta motivace na ten běh, tak to je nám vlastní a vlastně je to dobrý i pro ty děcka, protože je to pohyb. Takže letos si hrajeme na Tarahumari, což vlastně znamená běžci. Já jsem Trump, takže já mám základní tábor, ten mám asi v Brně. Jinak teda jsem Blanenšák. Mám tady kámoši všechny. Chatu. Je tady příroda. Tady jsou doma, no. Má generace a několik generací přede mnou vlastně jsme vyrůstali na Indiánech. Dřív to byly písničky tramsky jenom a vykládání úlohní, čtení těch knížek a nějaký ten Vinetu v kině nebo v televizi. No a bylo vlastně potom, když jsme byli dospělí, se těžky představit, že ten svět ještě existuje, že takový ty dobrodružství a mezi přírodníma národama, mezi indiánama, že to jde zažít a prostě zjistit, jak je to doopravdy, nezbývá, než si zbalit batoh a vyrazit na cestu. Jsem byl vždycky čundrák Trump. No a ono je to tak, že ta trampská romantika ti vystačí vlastně do určitého věku a potom hledáš nějaké ty nástavby, abys vlastně šel pořád dál, takže z těch trampů potom se stávají třeba vodáci, jeskyňáři, horolezci. Nebo dřív to tak aspoň bylo, no. Teď je to trošinko jiný, protože se dá všechno kupovat, takže se kupují ty stěny různý horolezecký a že třeba ten člověk do té komunity nemusí ani tak zapadnout. No. Špatně jsem si zalepil bradavky a odřelo se to. No. Proč je pršelo? První dvě tak by pršelo a jak máš mokrý tričko, tak se ti to odře ty bradavky. Holky mají výhodu, že mají podprsenku. A kluci si to musí lepit, no. A mě spadla ta náplast, tak je to odřený. Za kolik to dneska bude? A kde je ten Standa? Běh vám dá za hodinu to, co pět hodin jízdí na kole. Nemusíte s sebou to, nic vozit, jo. Jdete na služební cestu, skončí vám jednání, jdete si zaběhat. Juránek, místo hejtman,
je jako toho jasný příklad, jo, jako to je doopravdovský běžec. Jako. No. Aspoň ty boty to chce slušný, ne, sebou. Ale minimalistický běh, minimalistický běh, jako jehož techniky jsou tady zapsány, tak... Taky ty boty z pneumatik vyhnusávají. Poběžte stříc dobrodružství v cestopise Milana Daňka, ti, kteří utíkají pěšky. Vypráví o nejlepších běžcích planety, ideále kmene Tarahumara, o vytýšeno sadálu ze starých pneumatik. Knížka Ti, kteří utíkají pěšky s odkazem na legendární Born to Run, vám také prozradí techniky minimalistického běhu. Část výtěžku z každé prodané knihy bude věnovaná právě Tarahumaru. Vychází nakladatelství Jota. Pěkný. Pěkný, trošinku je tam problém, ale který není nějak zásadní. Tam techniky minimalistického běhu tam teda vůbec nejsou probírané, ale to nevadí. Jako techniky minimalistického běhu se začaly rozvíjet až poté, co jako byly spopularizovaní indiáni Tarahumara. Od té doby, co se začal rozvíjet ten sportovní průmysl těch bot, tak se změkčovaly ty boty. Jo, a ten minimalismus znamená buď to běhání na boso, což teda každý nedokáže, a nebo je to právě, že se začaly vyrábět a používat boty bez odpružení, jako na tvrdo. Při tom dlouhém běhu většinou jsem myslel v těch předchozích na sebe, ale tady v tomhle prostředí jsem ani neměl takový jako zpětný vazby jako ke mně, ale spíš to bylo vnímání toho prostředí a přemýšlel jsem nad tím životem těch indiánů a nad tím, co se tam vlastně děje, že vlastně Mexičani nemají rádi indiány, indiáni nemají rádi Mexičany, Američani nemají rádi Mexičany, nebo vlastně se říká, že Američani nemají rádi nikoho. A najednou jsme se tam sešli všichni jako lidi z různých koutů světa nebo z různého způsobu života a najednou jsme tam byli jako přátelé, kamarádi a vlastně tady tohle poznání, že všichni lidi jsou stejní, když se sendou na tom správném místě a s tím správným záměrem, tak vlastně tady nad tímhle jsem přemýšlel. Ten moravský ultramaraton, tak on je to docela záběr. To je vlastně 7 maratonů v 7 dnech, takže v těžkým terénu okolí Blanska, Boskovicka, vlastně cíle vždycky v Lomnici u Tišnova. Prostě společné zážitky lidi stmelují. Někdo napsal, jak jsme to běželi, že naší nejsilnější stránkou byl morál. Jo? A ono to doopravdy tak je, že když člověk přestane slyšet ty výzvy, tak potom strašně rychle zestárne. Oni, ti Tarahumarové, měli nějaký přísloví, že člověk nepřestane běhat tím, že je starý, ale že to naopak, že člověk je starý tím, že přestane běhat. Takže hodně těch akcí beru jako výzvu a třeba tady tenhle tábor je taky jedna z největších výzev, co člověk může jako podniknout. Když máš tábor, nevím, 30 km od Blanska, tak ti tam najdí třeba rodiče nebo kamarádi, nebo je to taky rušivý a tady to máme skoro 200 kiláků, tak je to ta změna prostředí je dokonalá. Já jsem vlastně hlavního vedoucího tábora dělal poprvní, hned tak jsem se vrátil z vojny, když mě bylo 21. No a od té doby vlastně každý rok dělám hlavního vedoucího nějakého tábora, ať to bylo s oddílem, nebo teď vlastně později, když jsem začal dělat s těma zlobivějšíma, tak vlastně pracovně, kdy je to úplně odlišný ta práce.
zatímco na nějakém táboře skautského typu, tak ty děcka se na to připravují celý rok a vlastně to vyvrcholením jejich činnosti, tak tady pro ty nováčky je to vlastně obrovské překvapení a musí se s tím poprat a že rozhodně ti vedoucí je nechcou nějak převychovávat nebo něco, ale chcou jim ukázat, co by se tady dalo všechno zažít a chvilku trvá vždycky, než ty děcka pochopí, že vlastně to dobrýho tady můžou zažít víc, když budou ten vedoucí pomáhat, když budeme táhnout za jeden pro vás. Píši, tunata, to jsou jedničky, porazíme indiánské rudé zadničky. Zveme a křičíme, boji zvítězíme! Žakarata využívá každé chvíle, aby sportovala. Dar! Hlásím, že jsme zde. A my jsme tady taky. Kdybys tak pracoval doma. Nebezpečí, že lidi přichází o ty sny, tak to určitě je, protože já si myslím, že ten fenomén té virtuální reality trošku bourá tu romantiku. Tady nám jede posázavský Pacifik. Nejde o to jenom si plnit sám ty sny, ale že potom přichází do nějakého stádia, kdyby chtěl umožnit i ostatním takový sny zažívat a proto vlastně já jsem začal vést ten oddíl, ty děcka. Máme za sebou polovinu našeho pobytu v údolí Urike. Co bych řekl posledním 24 hodinám, co se událo v táboře? Byla to noc, kdy náš klidný spánek střežil rod rudých půlek. Richarde, no. Tak, kde tady svítí ještě? Já. Tak zasní, na co svítíš? Já bych viděl. No a na co potřebuješ vidět? Já se bojím tmy. Jo, no. Tak zasní a překonej to. Abych začal tím dobrým, tak bych je pochválil, že jsme spali klidně, ale co je trochu horší, že opět nedodrželi to, co bylo dané. A zásada každého bojovníka, aby mohl bojovat pro svůj kmen, je určitá disciplína a kázeň, ta nebyla dodržena, takže bych to nehodnotil nějak kladně. Dneska bude náročný den, protože bude inity, saunování, což je docela zátěžová věc. Tak jdo, přikládáme, jo? Takže nohy pryč, jdem. Dobrý, stačí. Je pryč, ale koupí se dolů. Tak 20, jo. Minule do té vody přidávali šalvy a oni od té ganže. Jako do té, tak. Jo, do toho, co se tam lije a oni od té ganže. Ty vůbec, to je teplý. Do
dotyky s přírodou můžeš mít. Třeba já jsem teď nejšťastnější na chatě, která je vlastně 20 minut od centra Blanska a cítím se tam jako v té přírodě. A můžeš žít v přírodě doopravdy, jako když vyrazíš na expedici a jsi tam nevím, 2 týdny, 3 týdny v džungli, kde doopravdy ty hodnoty a vůbec ten život získává úplně jiný mantinely, kde je to doopravdy holý přežití a musí člověk se spolíhat sám na sebe, protože ví, že mu tam nikdo nepomůže. Vždycky mě připadne takový divný, že teďka lidi, kteří nebyli na Sněžce, tak jako jejich první výprava vede někam do Thajska. Není možný, aby někdo na první čundr si koupil zájezd někam na Gvineju a očekával od toho, že se setká s nějakým domorodým kmenem. A ono to je v této době možný, ale myslím si, že to nemá žádný smysl, žádný význam, že vlastně oni nezažijí to, v čem by ten smysl mohl být. Tak ještě pár dlouhej chvíl zbývá nám, tam je cíl, a tak zpívej o Santa Cruz. Polikej whisky a zvířenej prach, nesmí nás porazit strach, až přejedem tamhle ten pískovej plát, pak nemusíš se už rudochů bát. Tak tady jsme z Kejsty. Před 13 rokama jsme měli vždycky nějaký cíl, buď to byl sportovní, nebo to byly takový ty trošku pohádkový cíle, narazit na nějaký kmen, který ještě nebyl v kontaktu s civilizací, s bílým člověkem. A jestli jsem řekl, že je to poslední cesta, tak jsem myslel, že je to tečka za určitou etapou, kdy jsme si hráli na nějaké expedice. Vím, že jsme to zažili, že jsme vlastně 4 dny čekali na letadlo. Celá Nová Guinea věděla, že jsou tam nějací běloši v horách, kteří potřebují pomoc. We need plane, please send it to us. To je prostě svět, kde lidský život má jinou hodnotu než u nás, takže trvalo 4 dny, než se ten let nějak tak vytížil, zaplnil, aby získal hodnotu toho lidského života, který ho by mohl zachránit. Na té Nové Guineji tam jde vlastně jenom o nás, jestli se vrátíme nebo nevrátíme, to je jako naše soukromá záležitost. Zatímco tady na tom táboře, tak člověk cítí tu odpovědnost a někdy ucítí hodně, dost silně vlastně za celý ten kolektiv a hlavně za ty svěřený děcka. Takže to bych řekl, že je to minimálně tak těžký jako výstup na nějakou vysokou horu, tak je zorganizovat tábor pro 25 dětí. Já bych ještě tady zareagoval na Dominikův dotaz, protože jak říkal, že jdeme do města bledých tváří, tak Dominik se ptal, co jsme my, tak to je snad jasný, my jsme Tarahumarové běžci, ale Tarahumarové označují všechny, kdo nejsou členy jejich kmene, jako chabočí. Chabočí jsou všichni, kdo nejsou Tarahumarové. Takže abyste věděli, když tady probíhá nebo prochází nějací chabočí, takže to nejsou členové našeho kmene. Děcka, z té cesty, šupejte sem. Děcka, dolů. Nevětrej! Oni jsou zase na kopci. Chlape, ty jsi nám tady vyrval, tyčku. Balíme! Co tady děláš? Děcka! Máš povolení na jedině, kdo se? To byli policajti. Dobrý, jsme z toho zabavujeme. Tak já odejdu a fakt slibu, že se nepřejedu. Fakt, přísahám. Už se nepřejedu. A zrovna jezdíš tady po tom lese? Nevidíš, že tady tábor?
Jo, to. A se pak nepřejdu, já se otočil a jdu domů, tak už je tma. A už se nikdy nepřejdu. Jsi jedno nic. Tak to otočil. No? Taky na žernu. Ty mi dala bonbon. Ale celou mi dej. Dám tady někdy zákaz. Dneska nikdo nesmí jezdit po lese. Jako akord to, ten les něčí je a si myslíš, že to neníčí ten les, jako když tam jezdí po motorce. Ivo, jeli aj tady národy prasa, to nemá. Dani, tady to máš proježděný. Dívej se, Dani. Tak to by to nevadí, že tady jezdí okolo tábora v takové blízkosti. Ne, to vadí. Tak to vadí, Dani Rambo. Vy se opáli, ale dobře. Žádný jak lesil z lopatky. Tohle je fakt památka na doby, kdy ještě kmen Daniů byli obávaní válečníci a vlastně byly tam neustálé kmenové války. Teďka vlastně největší změna, co jsme tam na té Nové Gvineji viděli, že když jsme tam šli tou krajinou, tak dřív, když jsme potkali někoho, tak vždycky byl ozbrojený lukem a šípem. A teď jako v odstupu od roku 2006 jsme tam už nikoho vůbec nepotkávali, kdo by měl luky a šípy. Jako úžasná bláznovská výzva byla tenkrát, jak jsme běželi k tomu mořu a v té partě, která tam tenkrát běžela, jsme všichni tak nějak říkali, že už by bylo potřeba nějakou takovou akci zase udělat. Perné chvilky zaznamenává kamera štábu Blanenské televize pouze na hranice okresu. Poté štafetu kameramana přebírá jeden z účastníků, Milan Daně. Dneska poběžíme celou noc a mělo by to skončit u moře. Naštěstí jsme probíhali pěknou krajinou, mírné kopečky, lesy, louky, jezera, míň aut. Takže poslední etapa, za chvilky začne. Jo, budeš vám dát, jdeme si to. Pojď. Policie nás vítá. Dobrý den. Máme to s doprovodem policejním. Je to tam. Ona je opravdu slaná. Taky mě nafilmuj. Je to zpuštěný. Jo. Seriál 10 večerí s Kotlíkem slaví dnes 20 let. 20 dlouhých let. Je to jeden z nejdéle trvajících pořadů v Blansku. Možná nejdéle. Možná nejdéle. A tímto slovem už bych možná uvedl tady jednoho vlastně jednoho a jediného zakladatele těchto večerů a on by nám možná řekl něco o minulosti, o tom, jak to vůbec vzniklo, tady ten nápad těch besed a proč si myslí snad, že to vydrželo takhle dlouho? Tak ahoj, já si myslím, že tady na nějaký dlouhý keci není nikdo zvědavej, takže vás nebudu zdržovat, ale mám strašnou radost, kolik lidí se tady sešlo a před chvilkou jsem se díval, kolik se tady sešlo pamětníků. Já mám strašně radost, že jsou tady pamětníci třeba z toho prvního večera s Kotlíkem a je to Pavel Těžký a Ivan Čány, kteří a taková perlička je, že vlastně pro ně to byl vůbec první koncert, veřejný vystoupení vůbec. Jestli si to teda pamatujete vůbec, jo? Já jo. Takže a před těma 20 letma mě by to ještě zajímalo docela, jestli je ta, možná z Denda, tam byl ještě, a ještě někdo tam tady byl před 20 rokama. To se hlásí. Takže už nás
takže už nás tolik není. Proč to vzniklo? Vzniklo to vlastně, to mělo souvislost, že v minulých dobách jsme se scházeli někde po lesích u Potlachu a tam jsme zažívali hezké chvilky. A vlastně jsme byli všichni kámoši, vedli jsme děcka, měli jsme svý oddíly, který pracovali tak pololegálně. Když přišla revoluce, tak se to najednou tak rozprchlo, někteří se stali skautama, někteří indiánama, někteří zůstali v pionýru a chtěli jsme to dát zase zpátky dohromady, tak jsme začali vydávat ten časák Kotlík. A ten měl vlastně za cíl dát zase to všechno dohromady a zažívat ty chvíle, které jsme zažívali u ohňu i někde normálně už legálně v městě. Vzpomínáme jednu věcičku, která i tehdy tady zazněla a Ivan řekl zajímavý postřeh, že naše zpěvačka tehdy ještě nebyla na světě. Kteří zjevně mířili na to letadlo. A my, když jsme seděli v tom základním táboře s tím naším nevinným a naivním úmyslem jít se podívat do toho ztraceného světa, tak nám vždycky běhal nás pozádek z toho, že vlastně tenhle svět už byl znásilněný jedna, který tam vede něco úplně jiného. Samozřejmě se to proměňovalo díky tomu, jak reagovali návštěvníci a vlastně jsme se chtěli přizpůsobit tomu zájmu, co je zajímalo. Jo, takže ubývá muziky a přibývá zajímavých prezentací filmových, stále více lidí filmuje. Když jsme začínali s filmovou soutěží, tak soutěžilo 5 filmů, teďka je běžný, že soutěží 20 filmů, přibyla soutěž na fest. Samozřejmě obrovský posun v technice. No, je to úplně něco jinačího. Když jsme začínali, tak se promítali diáky. Už mi nepadají hvězdy, na který jsem se díval. Poslední věc, pořád tě to baví. Ty. V nedělu by byla odpověď jiná. No, dívej se, vidím v tom smysl a ta radost v některých chvílech už není taková, jako byla dřív, ale pořád jsem ochoten to ještě dělat. No. Díval jsem se na ty časy, to dobře se zmáčkl, bys mě dal asi 3 minuty v mý nejlepší formě. Jenom 3 minuty? No. Před 15 lety jsem to vymyslel. Letos běžím po Plzni. Nikdy nebyl čas, že organizační povinnosti. No, ale to makačka, ale jde to, jde to. Už je po třetí za tu trasu, co zvoní. No, dneska je největší záhul, protože program bude na 2 scénách. Plus velký nebo jenom decentně? Kolik tak 3/4 hoďky. No, tak to Dani, prosím, jsou tady 2 nějací zájemci o spaní v tělocvičně. Kdo to je? Organizačně. No. Stěhujeme teď nebo ráno? Petr Horkej tady není. No, má přednáška, není tady. Co děláš rando? Teď nemám to telefonní číslo zrovna, který potřebuje. Petr Horkej, nemám vyplněno. Tak se půjde dál a uvidí se, no. Co? Já si myslím, že tamhle představuju. Počkej, tak on sám je? No, to nevím.
Je to pravda? Je, on už to... Jo, tak už je to vyřešený, tak on už tam je, takže tam bude. Děkuji, děkuji. My se snažíme, aby ten náš festival byl hlavně jiný, než takový ty průmyslový festivaly, kde jde hlavně o to prodávat nějaké zájezdy, aby ten náš byl opravdu neformální setkání lidí, kteří si nechcou něco kupovat, ale kteří se chcou podělit o ty zážitky a hledat tam inspiraci, nebo se jenom pobavit, pokecat. Prostě setkání přátel, kteří třeba do té doby o sobě nevěděli. To je hezký, to bych si měl zapsat, to setkání přátel, kteří o sobě nevěděli, to je takový slogan reklamní. Já tady mám domluvenou nějakou schůzku. Já vím, prosím, to paní řídí dokud. Jo, jo, děkuji. Krásný, takhle to vypadá, a i ta váha, všechno je pěkný. Tak se posaďte u nás, můžeme to... Co řeknu já, to vůbec není důležitý. Důležitý je, co řekne ten, kdo se odváží to přečíst. No. Já jsem volil brněnské vydavatelství, že jako je to pro mě dostupnější. Že, jako to, že jsem jako si vás rád vybral, je pro mě ctí a vidím, že jsem neudělal žádnou chybu, protože to vypadá pěkně. No. V knize je uvedeno, že bude část výdělku věnovaná Trahumaru, ale podepsán Daněk. To znamená, že Trahumaru to věnuje Daněk. Dívejte se, tady tohle já jsem chtěl projednat předem, já si jsem toho vědom a nikdo nebyl ochoten to se mnou projednat, tak se Zdenkou jsme se domluvili, že já bych to stejně dál, takže... A můžeme se domluvat tak, že budeme propagovat, že autor a nakladatelství... Klidně jo, tam mě je to úplně jedno, kdo to dá, jo. Já jsem právě tu knižku chtěl napsat, aby to byla nějaká odpověď na tu knihu Borturán, kde právě je to psaný takovým stylem, který podporuje tu fantazii, hodně věcí trošku zkresluje nebo podává tak, aby ta fantazie pracovala trošinku víc, než to ve skutečnosti je. A když už taková knížka, která tu fantazii rozvíjí už jako tím, že tam nedal autor žádný fotky, tak jsem si říkal, že právě je potřeba tu knížku doplnit a čtenářům a lidem, který to zajímá, vlastně dát možnost seznámit se s realitou, jaký to opravdu je. Kdyby byl jenom takovej, jako popisuje ta kniha, tak by to nebyl on, ale byl by to nějaká literární postava, ale to byl skutečný člověk, se kterým jsme se mohli setkat a možná s tou literární postavou má společný to, že život tady té hrdiny z knížek a filmu nekončí, zůstává na pořád. Zase si vezu práci domů. Bude to muset někde uskladnit, anebo nejlépe rozdistribuovat. Ještě jsem neviděl nikdy svou knížku ve výloze, tak si na to zvědavé. No a vedle koho si teda říkáš? To teda mě ctí takový osobnosti, jako Hemingway, to je dobrý, no. Steve Jobs, to je ten zakladatel Apple, no. Hezká společnost, no. To je častá otázka, kterou dostávám, jestli jako bych chtěl žít někde v divočině nebo v nějaké přírodě. A se vždycky pousměju, protože my se strašně těšíme dom a je to úžasný pocit, když se člověk vrátí a teď jako nemusí se brodit bahnem, je tady všechno strašně jednoduchý a hlavně
Už když třeba když přistaneme v Praze a jedeme po dálnici, tak se dívám z okna a dívám se na přírodu, jak je tady úžasně krásná. Jo? Jako člověk možná potřebuje cestovat už jenom kvůli tomu, aby tu krásu viděl, aby se dokázal dívat kolem sebe v úvozovkách očima toho cestovatele a aby si to uvědomil, že vlastně to, že každý člověk někam patří a že ta krása je vlastně pomývá, že každému všechno ze všední a to je možná jeden vlastně z motivů, proč lidé cestují, aby se rádi vraceli, aby se jim doma líbilo a aby si uvědomili, že vlastně někam patří. Smyslem tady všeho bylo, aby to dobré, co jsme zažili, aby mělo pokračování, aby to nekončilo a vlastně, kdyby jsme s tou mládeží nepracovali, tak ono nic nejde samo, jo? Takže vždycky se musí rodit další a další blázni, kteří to táhnou dál a když to tak bude no pořád, tak to bude dobrý. No. Víš, jaký je nejkrásnější pohled, mamko? A na severu Norska se dívat přes láhev ruského piva do slunka.